cítím z toho týmu obrovskou sílu, protože jsme tady hodně mladých hráčů, ale ty starší, zkušenější nás vzali mezi sebe a není tady fakt žádný problém. A strašně jsem si užil těch 9 dní, protože jsme tady fakt skvělá parta a myslím si, že na tom hřišti se to pak jenom odráží. Myslím, že jsme ukázali charakter, že jsme oba zápasy dokázali otočit a to je taky si myslím důležitý, aby jsme jako nový tým zjistili, že takovýhle těžký zápasy, kdy dostaneme gola a třeba se nedaří, tak dokážeme otočit do vítězného konce. Samozřejmě ten útočník musí dávat goly, aby byl vidět, aby byl cítit, ale těm klukům si pomoct, jak i zároveň Magbráň, aby si mohli o mě opřít a mohli si vzadu odpočinout. Ukázali jsme zase sílu, když jsme z poslední vlastně standardky před polčasem dali gol, což samozřejmě nás nakoplo.